Tento pořad vám přináší Národní pivovar Budějovický Budvar. Jsme u posledního dílu z castingu do soutěžního roadtripu reality show Beer Master Česko. Z minulého dílu postoupila tato šestka finalistů a dnes je doplníme o poslední dvě tváře. Ty budou muset projít základním kolem senzorických testů a také odpověďmi vyřadit své protivníky ve hře Náhlá smrt. Začíná Beer Master Česko. A jdeme na první duel, který bude popisný rychlostí konzumace vzorků. No, posuďte sami. Já se jmenuji Milan Thorn, jsem od Jičína, respektive taková malá vesnička u Jičína, a je mi 42. Tak vyrůstal, to je takový docela nadnesený výraz, to se mi moc nepovedlo, ale... Jmenuji se Kristýna Černá, je mi 29 let, přijela jsem z Plzně a dělám nákupčí v leteckém průmyslu. Tatí má dvě hospody, takže už strašně let se točím kolem piva a v hospodském prostředí. Souboj začíná teď! To je jako na čas? Dvě minuty na to máte. Dvě minuty, to je strašně moc času. Tatí říkal hlavně neudělej ostru, myslím, že jsem ji neudělala zatím, tak... Frčák, panečku. Zajímalo by mě, jestli to v tom kmitu vůbec pozná. Takže čas se krátí. Kristýna už si je pravděpodobně jistá. Já to radši nebudu měnit. Takže dá na první dojem, jo? Hele, a Milan, teda ten za to vzal. No, byly to trošku pro mě nervy zpočátku, ale asi se mě zaujal, protože jsem to vždycky do sebe tak nějak vypil rychleji, než čekali asi. Milanův styl jsem obdivoval. Já bych si to netrouf vlejt do sebe najednou, protože vím, že v půlce se zaseknu a vracím se. Hele. A pak mi dojde, že jo? No dobře. Oba dva stejně a správně, že jo? Přesně tak. Takže, dámo a pane, máme... Vítáme vás mezi postupujícími. Myslela jsem si, že pojedu domů a ještě tady musím čekat teď. Ale jo, jsem hrozně ráda, samozřejmě. Uvidíme, kdo projde přes další síto porodců do kola Náhlá smrt. K tomu ale ještě pár soutěžních duelů přeci jen potřebujeme. My vás vítáme, pánové. Ahoj, dobrý den. Ahoj. Jeli jste zdaleka? Já jsem z Plzně. Já jsem od Mladé Boleslavy. Zahajte degustační souboj. Jo, tohle není dobrý. No, podívej, tam už... Ale proč to není dobrý? Tohle to jsou ty moc pivní speciály, to není klasika. Klasika? Co je klasika, prosím tě? Normální obyčejný pivo. To jsou všechno obyčejný pivo. Já si myslím, že Mirek si zapalbuje, trošičku přeházel ty skleničky. Hlavně, že jsi měl připomínky. Jo, to je možný. Tak schválně, Mirku, vem to, o čem si myslíš, že pšenice? Tak, ochutnej si to a pak ochutnej to, co má jako pšenici Milan. Jako je tam taky cítit, no. A ty bys si to ale nezměnil u sebe. Jo, možná jo. Říkáte, že to mám otočit, jo? Já nic neříkám. My jsme nestranný, my nesmíme ani naznačovat. My to jenom zhodnotíme. A jen tak asi něco neodpustí, protože jsem si tam zamíchal skleničky podle svýho, abych si neskazil chutě, když to nebylo po pořadě, jak oni chtěli, tak mi bylo vyčeno, že jsem to tam zamíchal. Tak vyložíme karty. Bohužel, verdikt je jasný. Mirek prochází dál. A Milanova cesta za titulem Beermastera bohužel si vylámala zuby na prohození pšenice a ne ipy. Můj konkurent, co ochutnával vedle, kolega, jak to mám říct, si myslel asi, že vidí mladýho kluka vedle sebe, že to má v kapse, ale opak byl jiný. Jmenuji se Honza, jsem z Mladé Boleslavy. Beermasteru mě přivedla přítelkyně, která mi to vlastně ukázala reklamu. K pivu mám asi takový vztah, jako ke všem jiným alkoholům, prostě paráda. V Mladé Boleslavy mám pivotéku s pivovarem, několik let už vařím i svoje pivo a tohle to jsem bral prostě jako zábavu. Ahoj, jsem Vojtěch Cabák, jsem z Kolína a je mi 31 let. Přihlásil jsem se do Beermastera, protože mám rád pivo a chci zkusit nové možnosti a získat zkušenosti. Nechtěl bych
abych poznával, jestli to je 12 nebo 11 stupňovitost piva, tak to jakoby takovéhle zkušenosti zrovna nemám. A jinak jsem nakloněn úplně všemu. Vojto, u pšenice seš si 100 pro jistý. Ještě máš 30 sekund. Také to nechám. Protože jste to oba dva trefili, tak schválně, kdo první řekne správně, máte dva pokusy, příchuť ovoce toho sauru, toho kyseláče, tak postupuje. Malina. Malina. Oni to trefili. Dobře, pánové, blahopřeji, oba dva jste uspěli. Můžete odejít, děkuji vám za odvahu a za váš pozitivní přístup. Děkuji. Tak, a my asi zatleskáme. Jo. Kluci, předvedli jste také, perfektní díky, díky. Takovýhle borce tady chceme. Díky. Já jsem s váma na pět. A jelikož se nám do rozstřelu dostal lichý počet soutěžících, poslední ze všech přihlášených půjde do boje sám. Tu koncentraci poroty na jednu osobu mu moc nezávidím. Ahoj, já jsem Lukáš Richtařík, je mi 40 a přijel jsem z Prahy. Poslední soutěžící v našem projektu Beer Master je Lukáš Richtařík a my se dobře známe, Lukáši, vítej. Děkuju. Výčep Kabelovna, známý to pražský podnik. Tomu, že mám vlastní hospodu, mě dovedlo to, že jsem prostě strašně dlouho a rád chodil různě na pivo a pak jsem si říkal, že vlastně by nebylo špatný mít svoji vlastní hospodu. Myslíš, že má strach, že to zvoře? To má každý soutěžící. To je pravda. Strach má, podívejte se na ty očička. Máš to dobře. Máš to dobře a postupuješ do dalšího kola, Lukáši. Gratulujeme. Děkuji. A to už je poslední postupující. Porota teď bude muset z další várky vybrat pouhou pětku, kteří se utkají o poslední dvě postupující místa v těžkém pivním kvízu, nazvaném Náhlá smrt. Byli jste báječný, my jsme vám chtěli poděkovat, protože dnešek byl úžasný a výkon vás všech byl úžasný. My hledáme Beer Mastera Česko a to musí být osobnost a chceme, aby to byl komplexní člověk. A postupujícími dnes jsou 59, 18, 2, 75, 60. Gratulujeme. Podívej. Nyní budeme mít opět ženu. Zase to máme ne úplně vyrovnaný, ale trošku namíchaný. To se nám líbí. Vítám vás v semifinále. Dáme vám ještě šanci. Je to ruleta. Vyměnit si pořadí po dohodě, jestli chcete. Ale je to jen o štěstí, jak chcete. Jsi dobrý. Necháme to asi být. Tak jestli neměníte, tak můžeme dát první otázku. Pivo je kvašený alkoholický nápoj vyrobený z obilí. Ano nebo ne? Ne. Bohužel. Končí. Z čeho je teda pivo vyrobený? Já myslím, že toho je víc, ne jako jenom obilí. Z obilí, no. Může se tam dát lecos jako přísada, ale bez obilí by to nebylo pivo, že? Další otázka. Piva typu ale se řadí mezi spodně kvašená. Ano nebo ne? Ne. Odpověď je pravdivá. Agnus je druh chmele. Ano. Správně. Označení IBU znamená obsah barvivých látek v pivu. Ne. Maro, není to ono, je to jednotka hořkosti, takže jsi měl pravdu. Další otázka. Mladina obsahuje alkohol? Ne. Taky správně. Pokračujeme dál. Nám zbývá. Druhé kolo. Je přípustné mít pivní sklo v myčce? Ne. Správná odpověď. Gratuluju. Ležák je svrchně kvašené pivo
které leží měsíc a více? Ne. Jsou dobrý, ti odolávají. Dobrá odpověď. Tato otázka není úplně z pivovaru. Je z gastronomie. Kdo a kdy může kouřit v kuchyni? To není přípustný nikdo přece. Správná odpověď. Gratulujeme. Neprůstřelný. Spilka je nádoba, v níž se provádí vystírání sladu. Ne. Zase dobře. Jste první, co to vydrželi ve třech kolech. To je napínavý. My jsme nervózní za vás. Jaký je rozdíl mezi faux pas a foie gras? No tak jedno je jídlo a jedno je společenský jev. Správná odpověď. Co je to mázek nebo mazák? Já znám jenom mazák jako mini pivovar. A ten pivovar se podle něčeho jmenuje. Podle takový pomůcky, takový nezbytnosti pivovarský. Jo, tak to nevím. Bohužel, vypadáváš. Je to plechová, obvykle plechová nádoba většího objemu na pokoutní pochlastávání piva zaměstnanci. Kolik procent alkoholu má průměrné 10-stupňové pivo? 4%? Ano, správná odpověď. Objemu. Kdo je to pivovaru nebo na sladovně čouda? Čouda? Čouda. Není to pod sládek? To je špatná odpověď. Správná je, je to slangový výraz pro topiče na hvozdu. Máme dva vítěze. Máme dva vítěze z tohoto kola. Tak vítězům si můžete popolopřát. Tohle bylo nejnapnělavější. Je náhlá smrt. Se mi za začátku zdála téměř jednoduchá, ale po třetím kole přišla otázka, kterou jsem bohužel nevěděl a vypadl jsem, no. Byl jsem nervózní a musím říct, že jsem to vůbec jako nečekal, že si dostanu takhle daleko. Budu chtít ukázat, že ve mně určitě něco je a že jsem si ten postup zasloužil. Dostal jsem velmi záludnou otázku, fakt jsem tohle nečekal. Jsem trošku zklamaná, trošku mě to zmátlo na takový slovíčkaření. No, mám strašnou radost, že se to povedlo, tak počítám, že se nás nepřihlásilo 20, ale že bylo lidí hodně, tak být ve finálové osmičce je dobrá zpráva. Finalisty máme kompletní. Od příštího dílu budou všichni naplno bojovat v roadtripu o titul Beermastera, který uvaří vlastní sérii piva, získá domovařickou sadu a gastroedukativní trip do Londýna. Tak se dívejte, půjde o hodně. Toto je finálová osmička soutěže Beermaster Česko. A teď už nás zbývá jenom roadtrip po malých českých pivovarech. Dívejte se.